Dobrý den, dámy a pánové, po delší době Vás opět vítáme zpět u Left 4 Dead 2. Vlastně jedná se o naše první společné video na našem novém společném kanálu, Žáno Lukáši. Ano, je to tak. Ano, je to tak. Hrajeme Versus, kampaň Crash Course a v růžku obrazovky byste měli vidět Lukášův pohled, pokud se nic nepodělá. Malinký pohledíček. Malinký pohledíček, takový malinkatý. No je. Nic. Ne. Já jsem takový malý nepodstatný členík, takže budu malinký. No, samozřejmě. Jinak jsme to nehráli opravdu dlouho. Já nevím, no, jestli Martin, jestli ty jsi to hrál jako já sám. Já jsem to hrál ze Stérou. Stérou. Naposledy. No, já s Máďou. Cože? Je, nic. Takže zase budu asi to škola mít. Nic, pojď. To je dobře. No ty no, lamíši, kdybys to hrál den denně. No já jsem vždycky lamil, ale... Teďka... A myslíš, že teď to bude extrémní, jo? Teď to bude extrémní, já jsem no to tak... hrála poslat fakt nevím kdy. No tak na to se těším. Tak před 5 měsíci bych řekl. O, sakr. Třeba. O, sakryš. Jinak, nevím, jestli jsem to zmínil, ale kampaň Crash Course, kterou hrajeme, má jenom 2 levely. To znamená, normálně to budu rozdělovat, nebo budeme rozdělovat klasicky po jednotlivých levelech v kampani, jak jste byli doposud zvyklí. Jste byli zvyklí, holeho, takže, holeho, takže... ruka páně. Rupert. Chraním tě ruka páně. Rupert? Rupert? Jsi úplně. Ne, to ne. To ne, to je trafný. Ne. Jak vyskákali oknem? Nevyskákali, jsou tady. No, pravda, promiň, já co spletl. Tak se prostě nikdy neplej. A... Nechci. Chceš? Nic nevidím. Smoukrovino. Ne. Kam jdeš? Smoukrovina? Smoukrovina, ano. Slyšel jsi dobře. Ne! Kam pak? Wow. Wow. Začínám se snažit. Začínáš se snažit? Pojď páčidlem do hrudi. Fajný. Pojď, je to sešle, Luis. Pojď páčidlem do hrudi. Chtěl majznout po hlavě. Víte ho správný. Au. Už, ať už vám dojde ta debilní zápalná munice. Já jsem ještě ani nevystřílel. Ty jeden. Rebele. Rebeli. Ou, Bumiky, umřel. Zrovna ten nejhorší, co tady může být. Ne, já padám, nepadám. Tak víš, padej! Ne. Hezky. Kamoš. Hezky. Ležíš. Ležíš. Kolik zvoninko má, milovaná. Hele, jmenuje se Splitter pořád chrlička, nebo už to je anglicky? Já to mám furt česky. Máš to furt česky, jo? Jo. Dýmák. Já se bavím těma názvama, tak jsem to oči nechal. Já si to musím trošku zasvětlit. A v klidu, já si jenom takhle to. Tak. Zasvětli si, co chceš. Prášičky si vemu. Hej! Jo, dobrý. Myslím, že mě sebral si nějaký. Nějaký hantřík? Nějaký krucipán, ne. Krucipán. krucipán, ty vole. Vždyť jsem ho zabil. Ne. Hej, vy jste fakt... Mentol? No jí, jelej, no mentoláci. Mentolačka. Pozvrat se hráče. Ne, to není pravda. Není pravda, já nevím, co tady... On se pozvracel sám. No, hráč se pozvracel sám. Pojď. Ní. Jí? No dobrý, já jsem to tam potřeba přebít. Hej, oni mají měřítka. Měřítka? Já chci jaký měřítko. Ty vole, někdo leží. Páčidlem. Já se tě... Aaaa, já se tě vidím. Vidím tě, plechovko zelená. Vylez. Nevylezeš? Ne! Ajaj, Marťáš. Ne. Tak a teď měřítko. A teď končíš, kamo. Teď jsi mě fakt naštval. A končíš. Naštval, ne. Naštval. Končíš. Pondělí. Pondělí? Pondělí končíš. Daj to tady jen. A sakra, to jsem nedomyslel. Vážně, dneska je úterý, to je... Ach jo. Dneska je úterý přibližně 11 hodin dopoledne a my jsme doma. Ha. Ano, to jsme rebelové, co? A vy jste i ve škole, určitě. Nebo ne, v práci. Ne, buchni. Buchni? Buchni. Chrlička. Je to nebo není?
nikdo jiný. Vy máte laserový zamířetka. To jsme rebelové, co? Rebelové hrozný, tyjo, až mě to bolí. Když umřu teda, tak to jako, no nic. Víš co, myslím, ne, cože? Páčit jen do kebule. Vypáčím ti mozek. Luizy. Luizy. Luizy, pojď, vypáčím ti mozek. Ty jak skočil a dostal to. Au! Ní, toho nemám rád, toho nemám rád. Chceš to ty? Máš? Jo. Tak tuhle mapu nedojedeš ani náhodou, kámo. Myslíš? Jseš v pětině. Já nechci vyhazovat ten, jen tak molotov. Teda pípák. No tak se ho vyhodil, že jo? Tak jsem, abych si tam molotov. Mě se teď nikdy nechtějí nechávat nikde zbraně, tak je to radši vždycky vyhážu. Žádný, o sakra. Jsem to chtěl zanově, ne. Já jsem to viděl, no. Možná bych se mohl, pojď sem. Léčit? Ne, nepotřebuješ. Hej! Ty vole. Hej! Ten mentol, ten boomer, ty vole. Kde je molotov? Tady. Jsem se bál. Jdem na ně. Ajaj, slyším nějakou hordičku. Ano. Hodil jsem mi tam smradlavou bombičku. Jo, oni jsou nahoře, mentolové. Tak pojďte. Doufám, že to bude vtipný, když se budu lamit. Ní, čarčíka, jsem zjede, já jsem hlavně zvědavý, jak bude vypadat ten tvůj pohled tam v tom růžku. To bude tak malý, že to ani nebude vidět. Ne, nebude. Pojďte hlavně. Jej. Ty jsi tak důležitý, že přece. No já hrozně no. Jinak se přenomluvám, pokud bude tady možné jako zakašlání z mé strany. To už jsi říkal. To jsem říkal v prvním pokuse. Ne. Já myslím, že tady. Já myslím, že ne, Martio. Myslím, že jo. A kdybych to říkal taky, tak se omlouvám ještě jednou. Je. Jsem stál. Jak vyběh, ty vole, dostal dávku hned. Jsem stál nemocný. Kuk! Ní, Marťa, boom. Kuk? Obleje. Ojej. Počkej, vám někdo chybí, ne? No, jsem to říkal, že už je Luis kaput. Ajaj, to jsem se ani nevšim. No. To jsem ani nezaslechl. To nasere, co docela? To nemělo by slyšet, mám se tam jenom křuplo. Lup a je po Luizíkovi. Lup a je po Luiz. Je po... Chrlička! Ty jo. Jak tam běhají zmateni. Ti nikdy nestihnu zabít. Když jsi mi zabil, ne? A možná bych se mohl vyléčit. To je tak... No nic. Ošetření sebe, dobře. Ty vole, že na to máš nervy se na to koukat. To je vtipný. Sebehealing. Sebehealing, vole. Je, tady ten Hunter stál. O, AKčko. Daleko, ale. Hořte. Hoří. Podlahy. Hoří horní hrešpická hospoda, hrbatý hrozen. No nic. Jsi to tady zatarasil kejmou, co? Trošku. Ne, já jsem četl, že já chci jít schválně tady. Ale tady stříká od vody, vodíš. Vodí. Vodivá voda? Vodí. Zoe! Leží, ou oh, jou. Severí. Seberí, leží, seberí. Oh jo, nechtěl bych. Kdo to zvládá? Táhni. Říkám táhni. Ne, popovaž se. Ty jsi zhajzl. Hajzl. Chtěl by to tančíka. Dobrý, no ani o ně nemluv. Pšt. Vždyť máš molotov, ti visí na opásku. Visí mi na opásku. Kolem pásku. Visí ti kolem pásku. Molotov visící mi na opásku. Kolem pásku. Kolem cásku. Ocásku? Kolem ocásku. Jste mě ani jednu nezasáhli, lamy. Kdo seš? A tamhle ten. Jo. Hunter. Je, druhej. Kde se vzal, tu se vzal. Jejdas. Aj, nice one. Tyjo, ta Zoe je dobře mrtvolná. V pohodě. Blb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 l
Taká feťačka, ty. Jejda, mě došly náboje, tak to je nebylé. To nasere, dok. Ale mám vypáčující zbraní, takže... Pojď, Huntre, pojď, dostaneš to, že tak vedle. Dobře, tak vedle zoom, mezi tím skoro chcípla. Ty zdá. Ne, ne. Ne, ne. Hmm. Ne, hmm. Boomer, já nemám zbraní. Hele, hele, brokna. Kde seš? Kde seš? Tady!
pěkně já. Pěkně já. Go, go, go a build do sraček, vole. Já nemám rád rokovnice. Proč ne? Jsou dobrý. Já mám radši co střílit tak jako nějak... Dávkově? Dávkově. Ne, dávkově ne právě. Je, pipka. O, tak to se bude teďka hodit. A sakra. Ani, ne, nemohli. A končíte. Ne, čartem, ne, zabijte ho. A konec, a konec, a konec. Yes, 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 yes. Cože? Já jsem to už nepadal tuto level, já jsem si řekl, že je krátký. Když jsem ti říkal, že je to dlouhý, že jsi byl v pětině. Půlka, ani ne. Super. Pětina není půlka. Neříkám ani ne, půlka, no. Jako teďko myslíš? No jo. Jo, ale já jsem myslel, že mluvíš o pětině. Ne, ne, tak jsem skončil. Jo, dobře. Ach jo. A co? Je to sranda. Říč jo. Půl roce hraní. Taková prázdninová pauza. Ajaj, až tu tahoj. Ty vole, kde jsou? Ježiš, to jsou hovada. Ježiš, ne. Nejsou. Jo, pěkně, pěkně, pěkně. Joj, ne. Joj, spadni aspoň. Ne, ne, spadni. No, děláte si ze mě prdel? Milíku, no, pojď. Ty krávo. Milíku, pojď. Ne, byle, já tě zabiju. Pěkně. No a mě nevoleč, ježiš. Oni mají jinou práci. Aby zvedli friends. Ježiši Kriste. Tak tohle je fail. Fail všech failů. Zdejí, mi to klepe, tyjo, jako by měl přijít tank. Co ti zdá? Ne! Já. Trefa, škoda, že jsem dnes někdo to... Hej, kámo! Dobře v prde... Čicích. Žízda. Tak já jsem doufal, že trošku toho štěstíčka budu mít. A tolik štěstíčka? Tolik štěstíčka. Já to stejně ještě vyhraju. Hajzle! Hajzlové! Co si myslíte? Hele! Co to je? Pustí. Nahoru, troubo. Neumí vyskakovat nahoru. Wow. Tady jsem! Já jsem tady! Tak jednoho, dva. Nechtěl bych. Hej, jokey, jo. Fakt? No. Podvod. Podvod. Smoker, ty jo, podvod. To má být přece ten, ne, žolík. Žolík. Dík, kámo. Slizáč. Žolíku, vole. Aj, oh yeah. Chci sem vystříknout, jo. Vyplynout. Takhle probíhá Lukášovo... Tomu ani se sehrou. Ne, to jsem nemyslel, chci sem vystříknout, jo. Jsem vždycky hrozně šťastný. Když vystřík... Jo, jo, to ten pocit znám. Jo! Ju, haha. Stále. Kdo jsi byl? Boomer? Ne. Nebo co? Jazyk. Jazyk. To si užij klidně. Hrál jsem začít, hrál jsem... Ne! Vedle, já tu nejsem. Dobře, lžu, jsem tu stále. Martíne, Martio, jdi pryč, Martio. A stejně se mě nezabil, já, no to je fail, ty vole. Já poskar tady. Takže nice. Drovec, jo. Haló? Haló, jsi tu? Jejej. Jeje, on to nemůže vyskočit, to je trouba. To je troubiš. Troubiš, vole, troubič. Troubič? Ní. Ní, špatně. Špatný okno. AK! Já tam si skočil, on byl zaděn.
ho přede mnou zasklili. No, samozřejmě. Ty vole, Hunter za... Hele, ti jsem Hunter, zasklili okno. No, přesně. Tak jo, myslím, že už jsem vyhrál. Ne, ještě ne, čověče. Ještě ne, jej, zatím ještě ne. Co to bylo, ty vole? To bylo nějak rychle mrtvej teda, co to mělo být, jako. Bylo hodně vtipný. Ten jako zakop, nebo? A ten jockey, ty vole. Jsem ho zajmul ve skoku. No nic, bylo to vtipný prostě. No, tak jako váš Hunter, který byl před ním upřený v obota, asi zvracel, nebo já nevím, co dělal. To dělají Huntři, no. To nedělají boomři, to dělají Huntři. Jsem říkal Hunter. No, teď samozřejmě. Samozřejmě. Of course. Vy jste mi utekli z mýho... Tady jsi skončil, ty? Já? Mhm. Ní. Aho, ale vy už jste neměli jednoho hráče, takže... Prostě vítězství, víš, co je jasně moje. Vítězství! Já to ještě dojedu, tuhle mapu třeba. Ty vole, tak to nezavírej, ne? Mě před nosem. Ajaj. Už si vzpomínám na tuhle mapu, trochu. Tady to nebylo nikdy moc pěkný. Jo, tady to nikdy nebylo moc pěkný. Já nevím zatím. Tady jsou ty hlavně... Jo, tady jsou ty vláčky. A tady vždycky býval ten solec. No a hlavně jsou tady auta, že? Uf, ty hovně... Au. No nic. Skovám se. Žolík. Žolík, ne. Žolík tu není. Candy. Pojď si pro žolíka. Vedle, trefa. Ajaj, houk, houk. Když jsme rozproděli armou válku. Žádný houk, houk, vole. A jo. Ale ne. Ojej, houk, houk. Tady. Halo, tady jsem. Tady jsem, moutička. Halo, hej, halo. Tak si to uží, no, tam. Ne. Ne, my tě nechci. My tě nechcem. My tě nemít rádi. Yeah. O, ty vole, jak jim amputují ty nohy, to se mi tak líbí. Já už jsem byl od dětství takový amputátor. Martin amputátor. Au, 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 to jsem posral. Byl zír? Tady bude tančík, vždycky tady byl tančík skoro. Kruciš. Ježíš, tak pojďte vy, pomaláci. Pomaláci. Jsem tě zabil omylem, ani jsem nevěděl, že tě chci zabít. Jenom French to skytal. Já vím, no. Francouz. Francouz to skytal, vole. Tady... Co mu je, tyjo? Mezinárodní hra. Tyjo, ale kde je ten... Hank? Hank? Hank. Henku? Henku, kde seš? Henku. Henku tanku? Amputace. Nebo jestli bude Henk, tak já ti přijdu amputaci. Celého těla. Tělové vejpů. Co myslíš, že děláš? Jseš to ty, ne? Ten split? Ne. Jo, tady je to tělo, jasné. I'm reloading. Tak tady bude tankista, samozřejmě. To prdele, proč je tady tam lampa? Že si netrefím. Zde, jak to bude vypadat v tom videu, ty vole. Nic jim si se do prdele, proč je tady lampa, ty vole. Já skáču jen tak. Ty vole, já mám dva životy, vylečte mi někdo, tady nikdo nemá. Vylečte, Martine. Ty ti vylečí, neboj se. Tady někde musí být lékárniška. To je motorovka. Nice. One shot. Haló, lékárnička někde? Tady není! Hele, něco, ne. Ajaj, smoutřík. Ty, ta chodí jako připosraná. No, to neví, co má v kalotách. No, ta už asi nic, ne. No, ty jsi mi zabil zubatku. Hej, Kimu, já umřířám. Nejvíc, jak se postavá v Ledfordě. Tak. Ne, tak, Martin potvrdil. Kde je ten? Martin poblit a ještě chycen? Dobře, tak není chycen. Dobře, já tě vidím. Nikoho smej. Ne. Tak pojďte. Ale jako... Ooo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 o
Krátký jazyk. To ano.
to naštve v životě. Ano. Když je jazyk krátký. Dlouhý rozum. Krátký jazyk? Krátký jazyk. Co se říká? Ano. Fakt? Vždyť. Taková deformace těl. Zapte ho. Ježíš, dohoříš. Ne! Seš? Ajej. Nejsem. Jejej. Zvedněte mě. Kašle na ní. Ne, ona hodná. Ten šíku, ty jsi z toho posrat. Ne! Zdechni už, to možný. Já chci, dokud jsem tady. Ne, a konec. Není, hustý. Ní. Já ještě nechci umřít. Ej, Franci, pojď sem. Ne. Franci, pojď sem. Ne. Nice. Ale dobrý, tyjo, docela. Držel jsem se až moc dobře. No, takže my vám děkujeme za sledování tohoto videa. A mějte se krásně. A nebo ne? Jo, Marťo. Tak jo. Buď zlej. Tak jo. Buď zlej na lidi.